Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka, u další epizody z tady té nové série Jak na devítky. Doufám, že je teďka už všechno ohledně tady té série jasný, kdyby náhodou nebylo, tak se ještě pořád můžete ptát v komentářích. Ale já si myslím, že to včerejší dodatkový videjko dodalo ty sérii celkem takovou jako hlavu a patu a všichni teďka víme v podstatě o co se bude jednat a co bude náplní těch videí. Jak jsem říkal právě v tom včerejším videjku, tak já bych chtěl nejdřív dojet devítkový lajty, protože ty mám teďka aktuálně rozehraný a pak se vrhneme na nějaký další tanky. No a uh, mezi tady ty devítkový lighty patří i devítkový vykr, jsem byl vykr CR, který ho teďka aktuálně uh, jsem hrával na stream teďka poslední dva, tři streamy. Vickers mě velmi mile překvapil, je to už celkem hodně dlouhá doba, co jsem ho nehrál. A uh, řekneme se tady v tom videjku, proč je to asi jeden z těch lepších devítkových lightů. A uh, jinak takový disclaimer, devítkový vykr mi přijde tier to tier, tier to tier, aktuálně lepší než ta desítka. Nevím, co je na tom pravdy, uh, tu desítku jsem taky celkem dlouho nehrál, ale uh, s tím devítkovým vykrsem se mi hrálo opravdu uh, fantasticky. Proč je Vickers tak dobrý, nebo jaké jsou jeho silné stránky? No tak samozřejmě dělo, uh, 2900 DPM, -ko, dobrý aim time, dobrá přesnost, 10 stupňů deprese, 105 pene hečka se 440 alfou a to je dost možná ten důvod. Uh, je pravda, že desítkový Vickers má taky stejný hečka, ale uh, tím, že uh, ty hečka mají stejnou pene, ale na tanku o týr níž, tak, těch 105mm na HEčkách je mnohem efektivnější v osmičkových matchmakingzích, kdy vy jste prostě schopný, dá se říct, v podstatě jakoukoliv, skoro jakýkoliv tank na týru 8 a 9 spát HEčkama někam. Aspoň třeba do zadku. Uh, což je hrozně příjemný, uh, ty britský tanky s těma HEčkama uh, mají prostě něco do sebe. Uh, možnost v Blitzu spamovat ty HEčka s tím, že uh, vy, ne, vy nemusíte přebíjet dlouze náboj a vidíte penezóny. Uh, cokoliv, co má silný hečka, je pro mě uh, mega dobrý, protože ty hečka umím celkem používat a uh, vy to budete to mě taky, protože to není z těžkýho, protože uh, ty hečka mají prostě obrovskou pen. Plus ten stroj má velmi dobrou maximálku, 65 maximálka dopředu, couváte 20 a to jsou v podstatě dva hlavní, řekněme, dvě hlavní charakteristiky, které dělají z lighta dobrý tank. Plus k tomu máte ještě 313 metrů dohled, což je velmi, velmi příjemný. Kamu bonus není tak dobrý, minimálně v porovnání s ostatníma devítkovými lightama, jako třeba objektem 84 nebo tím čínským VZ, na který jsme si už videjko dělali. Ale pořád má ten stroj svoje nezaměnitelné kvality. Co se vybavení týče, Uh, tak, mám tady full levej sloupeček v prvním sloupci uh, na boostění kvality děla. Uh, obraný systém, uh, lepší HP, toolbox, optika, akcelerátor a rychlejší cooldown. Máte docela hodně nábojů s tím, že uh, máte ty silný HEčka, takže tady jdou vě jako tvořit celkem uh, jakýkoliv ammo setupy. Doporučuji tam těch HEček vozit víc, protože věřte mi, opravdu ty HEčka jdou celkem mm, permanentně používat. Uh, bych skoro až řekl, co se pro věřití mám tady uh, kafe i čaj a uh, vylepšený palivo a takovýhle konzumebly. Ještě by bylo možná dobré se podívat na staty, protože já tady to videjko natáčím z nějakého důvodu na uh, hlavním účtě, vůbec nevím proč, ale uh, samozřejmě vykr se hrajou na tady tom účti, na Snape'ovi, kde mám na něm aktuálně 90 bitev, ještě těch 10 BTF tam někdy mm, dojedu na streamu. Ale mám tam skoro 3200 DPG a uh, skoro 80 winrate s tím, že ten winrate je z velké části solo. Nevím, actually, jestli jsem vůbec hrál devítkovýho vykrese v Četě. Já si myslím, že možná skoro ani ne. Uh, co tím chci říct? S tím devítkovým vykresem se mi hrozně dařilo. Měl jsem s ním fakt pěkné seance, fakt pěkný bitvy. A na uh, dvě takové fakt pěkný bitvy uh, se hnedka v zápětí podíváme. Uh, jedna je uh, klasická, ani ne minutovka, a druhá byla celkem fakt pěkný late game carry, který stojí za to dokoukat do konce. Uh, takže první mapa na uh, oáze. Takový zajímavý matchmaking, kdy já jsem mid tier, a teď si říkáte, Sorek, můžeš být mid tier, když je v tady té hře už třeba 6 nebo 7 let, plus 1, minus 1 matchmaking. Je to proto, že i v meme, i v enemy týmu taky fail četá, uh, to znamená četa, jiných týrů, osmičky, devítky, a to přesně nedělejte, protože vy nechcete hrát se svým VTUčkem v desítkovém matchmakingu. To stejně nechcete hrát se svou IS-6 v desítkovým matchmakingu. <coughs> Takže uh, hnedka je tady o, dá se říct, jednu hrozbu de facto míň. Uh, jinak k tomu, k, k tomu matchupu mají bata, mají vykrse, což není pro mě úplně příjemný, protože já budu chtít hrát tady tu poušť. A uh, není úplně dobrý tady potkat vykrse. S baťákem. Naštěstí, ten Vickers není a ten baťák to tu absolutně full sendnul. Uh, Total careless play. A teďka už je na ránu. A je mrtve. Já mám z toho baťáka zatím uh, tři, tři rány. Takže nějakých 1000 damage. Teďka hezký vykřičník do stokový p Která zapíná engine boost, stojí na místě. No, uh, řekněme, že Sergo nebyl tady úplně nejzkušenější nebo nejtalentovanější hráč. No, a tady pan, uh, pan na holení s tou IS6. -kou. Tady ta dána. To dělo. Já jsem měl za to, že to dělo není takhle dobrý, ale opravdu vy, když doměříte, tak jste schopný trefovat celkem nesmysl. A sám jsem byl hrozně překvapený z toho, jak to dělo funguje dobře. Uh, hrozně příjemně se s tím Vickersem hraje. Tady jsem, nevím, co jsem dělal, jsem tam vrtil tím retiklem, nevím, nějak trollil nebo nevím, whatever. No, a já tady zatím teďka můžu hrát úplně bestrstně uh, tu poušť. Tady teda bohužel rána od desítkového vykrse, o kterém jsem nevěděl, on tady seděl v tom buši. Uh, ale to v zásadě vůbec nevadí. Protože mám pořád ještě nějaký HP, můžu se nechat aspoň jednou trefit a ten vykr z nějakýho důvodu se na mě nerozjel. No, to jde, jak když jako je šestko nabídne prdel, tak já si to hečko nabídnu, že jo. A takže tady hned KSK Hyrule 428 tím hečkem. No a už mám 4000 damage, uh, mají na život ještě 3 tanky, ten jo tamhle vlevo, ten je na one shot takže je tady ještě farma do toho vykrse, takže já ho prostě najedu, uh, dávám mu vykřičník s trekem, celkem šťastná rána. On se uh, otočil na to VTUčko, vůbec mě neřeší, takže tady mám ještě jednu ránu za free. Minuta uh, Minotaur do toho vykrse <coughs> dopíná a zbývá tady ta T30, která je světe div se full HP. A já už v tuhle chvíli mám za 2 minuty 20 skoro 5k damage, touhletou ranou přes 5k damage. Byla to nějak jako hrozně rychlá hra, v podstatě permanentně jsem mohl střílet, a absolutně jsem se teda na to nenadřil a byla to jenom taková fakt hodně rychlá e, farma. Což jsem vám ale chtěl ukázat, vy když máte příležitost, vy když máte možnost, když máte mapu, když na vás animáci nekoukají, e, nebo když prostě si to uděláte tak, že můžete permanentně do někoho střílet, tak ten damage tam skáče hrozně rychle. Plus ještě e, tady byly vidět nějaký hečka a e, celkově, jako, jak se dáte ten stroj hrát, o, pasivně. Aktivně, pasivně. Na začátku jsem hrál tu poušť celkem agresivně. Pak jsem hrál spíš na větší dálku. Ale nebylo to teda ani MKO, protože tam bylo málo base expu, protože jsem hrál prostě na velkou vzdálenost. Ale minimálně po demidžových stránce, to byla pěkná bitva. To teda high caliber confederate. 5200 damage, 800 z nějakých 6k combined. Myslím si, že je celkem OK bitvička. Ale Tady ta druhá, na kterou se teď podíváme, už bude výrazně lepší, takže uh, si měte klidně propití a tak, uh, budu to tady asi trošku pauzovat a uh, protože se tady staly určitý uh, plot twisty v té bitvě, který budu chtít o koment. Napiju se té kávičky. Tak a máme tady teda kaňon, opět v desítkovém matchmakingu, no a já jsem se s tím vykrsem rozhodl tady doleva, protože <kým> Uh, z té pozičky, kam mám namířeno, tak díky tomu, že vy, uh, ten Vickers má dobrou maximálku, tak tam jste schopný být relativně dost rychle a jste schopný si stihnout dát nástřel uh, tady do těch tanků, který krosujou se. Nebo aspoň to byla teorie. Bohužel ten Chieftain tam je taky celkem rychle. To mě překvapilo, jak rychle tady ten chieftain ten byl. Nejspíš měl fakt dobrý spawn. No ale uh, ten chieftain ten tady není sám a hnedka v zápětí se tady objevila tady stara. Uh, který jsem dal hnedka detrek, takže... Uh, teď si nejsem jistý, jestli ta stára používala opravy, a to je, to, je, to je, celkem jedno. A teďka už o mě ví, no a já tady budu teďka uh, provokovat tu detstáru stylem, že před ní budu píkovat. Výhodou toho desítkového vykrse je, že máte velmi malinkou věž, uh, která, uh, která není zas tak jednoduchá trefit, kor takhle na větší vzdálenost. Je vtipný, že byly doby, když uh, ta linie těch britských lightů přišla do hry, kdy devítkový vykres měl Turret Armor a desítkový vykres měl Turret Armor. To už takhle samozřejmě není. Ty tanky dostaly nerfy, protože prostě jednoduše nemůžete mít lighta, který bude mít spolehlivý armor. Uh, lightů v blicu, který jako fakt báncou nesmysly, je vícero, ale tak to už je debata na trošičku uh, možná jiný videjko. Takže uh, od řekněme nějaký doby, dva roky, dva, tři roky zpátky, tak uh, už nejde u Vickersu spolíhat právě na ten Haldown. Uh, to znamená, že musíte počítat s tím, že každá rána, která do vás uh, letí, nebo která vás trefí, tak vás největší pravděpodobností probije. No, uh, já jsem vzdal tu pozičku vlevo, už tam nemůžu na nic střílet, uh, řekl jsem si, že by to chtělo začít hrát trošičku agresivně, že já tady nalítnu na toho, uh, na toho Chieftaina, si tady už svůj druhý kill, k9-1 střílí tu naši 500 hevinu, bohužel ji teda zabila skrze zápal, no ale teďka mám třeba nějakých aspoň, jsem si myslel, že mám aspoň nějakých 17 sekund, kdy to káčko teďka bude nabíjet, ale on se na mě tak divně podíval, vypadá to, že má nabiton, on si možná nechal ještě ránu, možná nabíjí až teď, vypadá to, že nabíjí až teď, protože se teďka schoval na češ, Jo, to akceptuju, hold, káčko se schovalo, jsem tady ve velmi dobrý pozici, taková sníky pozička, s který můžu střílet v podstatě všechny enemy tanky. No a samozřejmě, 440 hečka rovná se 550 vykřičník, klasický 550 kový brisky vykřičníček na hečku, což je prostě strašně juicy. Um, devítkový light, který nabíjí 6 sekund, nebo respektive 7 sekund bez adrenalinu, 7 třeba bych byl úplně přesnej. A dávám si za 500 pade, tak jako zabolí to hrozně moc to 550 dává de facto devítková raketa na reload nějakých 17 sekund mm. což je jako, nevím, ty hečka ty britský hečka mají prostě něco do sebe chtěl by to tady teďka zabít to káčko, protože to káčko bylo na dvě rány, takže já mu dávám jednu uh, grill z kodexu což nebude asi úplně špatný hráč uh, se full HP spotnul a teďka aktuálně přiježdí z toho z toho rohu, no a tadyhle jsem měl myslím celkem dost štěstí, že jsem načasoval drop z toho midu přesně v moment, kdy uh, ten grill píkoval z rohu, takže já jsem mu stihl dát ránu a on mě naštěstí už ne. Takže tři kily, zase vidíte, že už mám celkem velmi rychle přes 5000 damage. Uh, ten damage tam s ním vykrsem skrze tu velkou alfu a ty hečka, jak jsem říkal v té první bitvě, prostě skáče hrozně rychle. A uh, je to asi z těch všech devítkových lightů. Máme pět devítkových lightů. A já jsem teda ještě nehrál teďka v poslední době toho objekta 84. Na toho se vrhneme velmi jako v dohledné době. Ale zatím z těch lightů, který jsem hrál, tak Baťák, čínský VZTO a Vickers, tak Vickers je rozhodně nejschopnější damage, dealer z tady těch je to právě asi daný tou vyšší alfou, těma hečkama a tím, že máte 10 stupňů deprese, prostě se hraje hr hr s tím vikrsem strašně, strašně příjemně. Tak, je to aktuálně 3v3, já jsem se teďka celkem bál, takže jsem se uh, jal tady na cestu přes kanion a chtěl jsem to hrát na co největší vzdálenost. Což možná byla trošku chyba, protože ten enemy tým tady zůstal, jinak ten vykres tady měl celkem uh, dobrou predikci. A uh, čekal mě na tom medu, což se taky stalo. Naštěstí, on tu ránu a já trefil, takže uh, velký štěstí tady pro mě. No a prase zády, uh, není nic jednoduššího, sekuruju si svůj čtvrtý kill. No a teďka zbýváme já s tím Chieftainem proti TVPčku a tomu Grillovi. TVPčko minus. a tady jsem tak nějak trošičku doufal, že třeba ten Chieftain by mohl dát fail a mohl by umřít, což se teda nestalo. Vím, jsem zlej, ale uh, chtěl jsem trošku ten damage pro sebe. Uh, ten chieftain ale dal ránu, uh, což bylo pro mě nakonec dobře, protože ten grill byl pak one-shot, takže jsem si securil pátý kill, 5500 damage. A v desítkovém matchmakingu si myslím, že není úplně špatný, taky tam byl ještě nějaký assist, takže přes šestka kombine. Byl to MK, byla to Orlíková medaile Redley Walters, High Caliber, Válečník, respektive Válečník High Caliber. Uh, celkem pěkný zárobek, protože tam bylo hodně medailí, které vydělávají uh, kredity. A pokud se nepletu, tak tady byly přes 17, jo, přes, přes, 17 base 1745, což není vůbec špatný na, uh, na devítku. Takže tohle to by byly replay s devítkovým vykrsem. A já samozřejmě, jak jsem říkal v tom včerejším dodatkovém videjku, tak součástí každého videa z tady té série bude na konci i zařazení daného tanku do tier listu. A tu sérii potom zakončíme, jakmile projedeme všechny tanky, tak tu sérii zakončíme pak 41, vlastně 42. videem z téhle série a to bude uh, pohled na už tou dobou zaplněný tier list. Takže můžeme začít pomalinku zaplňovat. Uh, v tady té sérii už vyšly dva tanky, vyšla IS-8 a vz -to, takže se, si nejdřív zařadíme IS-8 a vz -to a uh, pak až toho vykrse. Takže IS-8 Uh, případně někdo neviděl, tak se stačí podívat uh, videjko pár dní uh, zpátky, náhledovka templateově stejná jako, uh, jako u tohohle, nebo u toho videa s tím vezetem. em Mě ta IS-8 hodně sedla, já si myslím, že IS-8 po buffech je jedna z nejzábavnějších, možná i nejlepších devítkových hevin. Uh, ani ne tak hevin, ten tank je prostě spíš metko, ale uh, já bych se IS-8 opravdu nebál zařadit někam sem do s -tíru. Uh, máte pohyblivost, máte fakt dobrý dělo, máte fakt dobrý DPMko a máte, uh, máte IS máte armor nebo který vám dovoluje reverse side scrapovat. Tady ta kombinace dělá uh, z IS-8 fakt strašně, strašně silný stroj, pokud se hraje správně. Dopředu říkám, já je mi jasný, že každý tier list to rovná se totální Totální clown fiesta, co se týče, budu tady dostávat bídu, jak kterou dovolil dát můj neoblíbenější tank do té týru. A kterou, jak to, že není ten nejhorší tank, prostě s no, protože já ho... Chápete? Je to můj subjektivní názor, nikdo vám ten názor nenutí, je to, uh, je to názor hráče, který má v týře nahráno hodně, který v něm není úplně špatný, to znamená, že jsem schopnej zahrát i třeba tanky, které jsou opravdu těžký na hraní. Právě tím narážím na to, že určitě tady bude nějaký komentář, že ale je fakt shit. Kámo, není shit, sorry. Fakt ne, pokud uh, má někdo problém s IS-8, není to problém v tom tanku. U. Uh. Tam se teďka nikoho moc, moc jako nedotkl, ale i z osmičku bych zařadil úplně s klidným svědomím do s -tíru. To čínský VZ, -to, který se nachází tady, ten tank jsem mi hrál opravdu příjemně, mm, nebylo to něco, z čeho jsem byl úplně odvařený, jako bavil mě, bavil mě, je to určitě zábavný stroj, ale jsou určitě, jsou určitě lepší uh, devítkový lajti, uh, myslím si, že třeba minimálně aspoň ten vykres je lepší. Tudíž, já bych to devítkový VZ to asi zařadil někam do A týru, to je furt takový jako dobrý týr, uh, nic, nic extra, nic v přepalu, uh, myslím si, že tohle je celkem zasloužený místo. No, a devítkový Vickers. Mně se devítkový Vickers fakt hrál prostě strašně dobře. Devítkový Vickers je za mě týletý metě nejlepší devítkový light. A uh, myslím si, že si zaslouží své místo tady uh, právě v S. týru. Takže uh, takhle bych zařadil Vickersa. Mm, můžete se mnou souhlasit, nesouhlasit. Uh, každopádně do komentářů mi můžete hodit váš uh, názor, jestli jsem zařadil vaše tanky správně nebo špatně. No, a uh, my se teda blížíme. Pomalu konci tady toho videjka. Protože jsme si řekli dostatečně o tanku, ukázali jsme si rip, replaye a máme i zařazeno v tier listu. Takže tohleto by bylo videjko na devítkovýho vykrse. Teďka na streamech jsem začal hrát tak nějak, nebo začnu hrát devítkovýho batáto objekta 84, takže v následujících dnech můžete čekat uh, další videjko ze série jak na devítky právě na uh, nějakýho dalšího devítkovýho lighta. Napište mi do komentáře, jak se vám líbí tady za série, jestli vás to baví, co si myslíte o Vickersovi, jak se vám hrál, případně jestli vás ten tam láká si třeba vyexpit. No a já už vám jenom poděkuji, že jste koukali, doufám, že se vám videjko líbilo, v popisu všechny potřebné odkazy, social, instagram, discord, extra Blitz kanál, můj e najdete tam všechno, takže mrkněte a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu nebo čeho jiného. Jděte se moc pěkně a zatím ahoj. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Adorers Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici.